Čusem Střebrnýka, dneska další videjko jsem tlačil Robloxu s Maky. Čusík. Máme tady jedno takový dost šílený obíčko od Radikala, který se jmenuje One Floor, One Checkpoint. A to jde o to, že máme jedno poschodí a na tom jednom poschodí je jenom jeden checkpoint, až na konci. A potom půjdete nahoru a máte další poschodí a zase jenom jeden checkpoint. No, jakože myslím si, že budeme tady hodně, ale hodně rageovat a zároveň si myslím, že to obíčko možná ani nedotočíme, protože prostě Maky nás s tím na 100%, tak já nevím, za dobrých 50 minut úplně utne a já to tady budu dohrávat zase sám. No, uvidíme, jak to dopadne. Pokud se vám bude vedejko líbit, ty lidi like jako vždycky a jdem si do toho vrhnout, jako tohoto bude hodně krušné, věřte tomu, a jakože pokud tady budu dneska lítat zprostý slova, tak se tomu vůbec jako nedivte, jo? Omlouváme se předem za to. Jdem na to, no, tak jo. Hlavně nechcípnout na těch červených, jo, na těch laserových, protože to je asi to nejdementnější, kde bychom mohli hned chcípnout, jo, už to pevím, že... Já asi jako dobrý. Budu po většinu času asi mlčet. Ne! To ne, Maky, již moc to seká! No. Jo, jsem tam. Sakra, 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 jak to laguje, to je hrozný. No tak, no tak, no tak, no tak. OK, pojď, v pohodě. Teď se to zrovna neseká, je to v pohodě. Ne, už se to seklo zase. Já to mám v pohodě. Mně se to fakt jako občas jenom sekne, ale dobrý. No jasný. Ale jako nebylo to až tak, že bys... Jak to jelo pomalu, tak to nebylo tak hrozný. No jasně. Ještěčko si hlavně dát pozor tady na tohleto. To jsou lidi nervy, tohle jsou už... Pěkný nervy. Dobrý. Můžu mi říct, jak je to dlouhý? No je to fakt dlouhý, ale já už tamhle vidím aspoň schody nahoru, takže už by to mohlo jako být v pohodě za chvilku. No to je sice moc hezký, ale i tak. Aspoň ten první checkpoint, Maky, ať dáme, jo? Aspoň první checkpoint. Jako, pokud dáme první checkpoint bez smrti, tak to bude fakt skvělý. To bude pecka. Ne, já umřu na tomhle. Ne, když se to nezmenšuje. No to sice jo, ale já zase nevydržím jít rovně. Tak se pozastav, já se třeba taky zeďku zastavil a narovnal jsem si to a úplně v pohodě. Hele, vidíš, dali jsme to, ježišma, ale tohleto. Kriste, OK, pohodě, pohodě, pomalu. Půjdeme pomalu, lidi, nebudeme to dneska hrotit, jo, nebudeme tady se předhánět, kdo je první nebo ne. Jo. Ej, teďka se mi líbilo, jak každý šel svojí cestou. Jo, to je pravda, to bylo docela dobrý, no. Tak, OK. Ježišma, teď se mám spadnul, Kriste. No, moje nožka byla na krajíčku. Máme checkpoint? A teďko, víš, co by bylo největší pain? Kdyby ten checkpoint nefungoval. Ne, přečetlo se to tam nějak. Jo, one floor complete. A víte, to by bylo tak nejhorší. Vem si, že kdyby to zrovna prostě se zabugovalo a nefungovalo by to. To by bylo, tak tady chcípnu. Jo. Čekej, hop, dobrý. Je, a jo. Jde zrovna to, jak ty dělal problémy minule, viď? Jo. Jak jsi zrovna říkala, že to budeš skákat do strany. No, já zrovna teda využívám taky ty tvé mechaniky, že skáču do strany, ale dobrý. OK, a by the way, připojil se i koukám, že už i Petr, takže si Petr jde tak vyzkoušet tuhle tu zajímavou věcičku. Tak pro něj to bude dost jednoduchý. Jo, no, protože Petr je magor. Sorry Petře, ale je to tak. Do háje. Ne! Dá je. OK, takže máme tady první smrt. Maky už nám tady hezky umřela. Já jsem teda nahoře, mám čekat na tebe? Ne, běž dál. OK, dobře, tak já jsem teda teďko dole, je. Yeah. OK, teď se vyhnout těm koulím v pozovkách a takhle, OK, v pohodě. Dobrý, tudy. Pomalu a teďko, jo, to si děláš legraci, ne? No tak tady na tom chcípneme oba dva Maky, hele. Jo. Na tohle tomu na 100%. Můžete používat len tuto stage, ten glitch s kamerou. Jo, na tuhle tu stage, na tu další může využívat glitch s kamerou, no tak to je fajn aspoň. Já to přežil, tak to se docela divím. OK, takže, glitch s kamerou, když teda Radikal říkal, takže to můžeme využívat, tak to hezky využijem. Podle mě jasně, to bude černá, úplně pohoda, co tady máme dále, to bude... Doprčit. Ne. A už to začíná prostě, jo? A na čem jsem tokrát umřela? Teďka jsem byla už dál. Na těch takových těch kruhách, jak tam byly. Jo. Kurňa. Dobře no, tak pěkně Maky. Dobrý, zatím se nenasírám.
To je hlavní, jo, protože už to pevně vidím, že Maki se ono pak... Ono tam přijde třeba další smrtí. Maki se pak nasere a už nebudeme točit dneska vůbec nic, už to pevně vidím. Už to zase točíme na začátku. Já nevím, proč vždycky chceš točit tyhle ty obíčka na začátku. Je to taky nejjednodušší, si říkám, no. Jak nejjednodušší? A oh, bože, okej, okay, ale tudy, pohodě. Ty vole. Třetí smrt? Au. Je hodně špatný. A tudy... Hele, kdyby náhodou, jo, tak aspoň jdu dál já, jo. Ty se Maki když tak pokoušej. Přesně, přesně tak. Ale aspoň jdu dál já. Tudy... Okej, okay, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Kde je ten checkpoint? Tamhle už by mohl být, prosím. Prosím, prosím, prosím. A já ani nevím, kolik to má jakoby pater. Ježišmarja, ještě další dvě nebo tři nad náma. Tak to je hodně špatný. Okej, okay, takže tudy, tak a teďko rovně, tamhle koukám, že je jenom jeden teskok, jo, takže na tom si musím dát taky pozor, abych teda do toho nevlítnu, dobrý, tak tudy, hop, dobrý, a checkpoint je přímo přede mnou, to půjde, a když na tom checkpointu aspoň počkám na Maki, jo, a na tom nejsem sám, a tu dobře. Nejsem sám, pojď, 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 jako kdyby tady bylo prostě jenom taková jako džuzna, ne, už bych to vůbec viděl, four, dva, complete, oh. Děkuju. Yes, jsme tady oba dva, paráda, Maki to taky dala, takže super. Můžeme pokračovat dál, jinak koukám na to, vypadá to, že tady tahle patro a pak je tam ještě jedno nad náma. A pak asi ještě jedno. Tohle jako co? Speedrun. Ježiš, ne. Ale... Můžu zastavovat? Já můžu. Jde celkem v pohodě speedrun, jak tak na to koukám. Že to nevypadá jako těžce. Když na jednu stranu jsem celkem rád, že tady je jakoby i něco no, jakoby prčit. Jinýho, jakože máme jako i speedrun nebo takhle. Co pak? Já se spavnula na začátku. To si děláš legraci. Zkus se zabít. Počkej, jako... Ne, dobrý, spavnulo mě to zpátky. Jo, tak dobrý. Já nevím, co s těma checkpointama furt neustále jako je. Ty checkpointy prostě blbnou, je to taky jako zvláštní. Ale ten speedrun... Nejenom tady, ale jako normálně, nevím. No jasně. Hej, jinak ten speedrun není zas tak těžký, bych řekl. Ne! Podělaná věc mě tam dostala! Já neumím vychytat tu... to přeskakování těch dvou lišt hned na začátku. Dvou lišt? I takhle? Aha. Okej. Okay. Tak to je zrovna teda jako věc, kterou jsem vůbec jako nějak jako neřešil, jo? Ale... Já právě nevím vždycky jakoby kdy mám skočit tak, abych to přeskočila. Hele, kousek předtím vždycky skočím. Jo. Dobrý, mám je. Super. Taky jsi to teda takhle udělal, jo? Kousek předtím. Jo, jo. Tady je to už takový trošičku jako voprsa. Protože tady už máš jakoby takový malinkatý jako body, na který se můžeš uchytit, tohoto zrovnačko myslím. Ježiš, no tak to chcípnu. Jakoby musíš to prostě jenom vychytat, nic víc. No a pak tady máš lištu, která tě může zabít, jo? Která mě aha. Právě předtím zabila, že jo? To je tady toto, jak se točí, víš? Doporučím ti, možná běž proti tomu, to možná bude lepší. Vyskoč! Pojď, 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 pojď. Dobrý. Tady na tomhle jsem já předtím umřel, jo, Maki, abys věděla. Aha. Oh, ale checkpoint. Počkej, dokud se mi neukáže, že floor 3 complete, tak se to budu furt neustále... Jo, už jsem tam. Furt jsem chodil na ten checkpoint, dokud se mi to neukázalo, protože jsem tomu nevěřil. Je plus easy, tato cesta je len kit, nevíš, dáš to so skokom. Počkej, tady je len, keď nevíš dát to ze... Počkej, to já to trošku nechápu. Nevím, do prčic tam byl. Jo, jo, tam je jeden červený, no. Okej. Okay. Já nevím, prostě jdeme jednou cestou, díky to ve finále úplně kompletně jedno. Jo takhle, ty už si musíš vejít jako do jedný... Aha. Ty se musíš dostat, tam je, že máš skočit právě na jednu určitou lokaci, víš? Aha. A tam kolem toho máš celý červený, takže jo. Petr jde tam tím směrem, tak si to užij. Ty tož taky? Jo. Cože? Ty se chceš jako sama o sobě prostě jako trápit, jo? Jo. OK, tak aspoň máme každý něco jiného. Ne! Jak to, že jsem umřel? Však jsem neskočil na to červené.
Dobře, tak já jdu teda i za tebou, jo? Ne, píš si svojí cestou. Dobře, no, říkal, tak nic. Říkal jsi, že každý má svoji cestu. Když dobře, dobře. Když chcípneš, tak budíš. Okej, tak pohodě, hop, tudy. Petr tam teďko jaký doskočil, tak to je fajn. Jako vypadá to, že evidentně tahle ta cesta, kudy jakoby chodím teďko já s tím Petrem, do tak prčic. Se potom neustále bude jako stěžovat, což je docela jo, tak tam máš médium. To je fajn právě, no. No, ale v pohodě, kde je ta červená? Já tu červenou zatím nevidím. Tady zatím žádná červená není? To docela divím, okej. Tak a kam teďko mám? Jo, zase koukám jedno černý. Dobrý, trefil jsem se a jdu dál. A teď pozor, už je difficulty hard, takže už jako evidentně něco hodně těžkého. Tohle bude hodně zajímavý. Furt stále to nejde? Já jsem tu první přeskákovala, ale teďka už mi to nejde. Tak zůstej to moje, protože to tady je fakt jako jednodušší, jak tady máš jako vždycky se trefit. Ježišmarja. Ale jak je to hard, tak teďko... Teď to bude fakt hard. A já se zase chcípnu, no, takže úžasné. Nakonec jsem si, jo, super. Nakonec jsem zkusil tu druhou cestu, ta druhá cesta není zase tak vůbec těžká, ale teďko jak jsem tam byl u toho, že tam má být ten shift lock, tak tam to maky nejde tak těžký. Tam stačí jenom, když ho držíš, nebo držíš, má si ho zapneš a jdeš prostě jenom rovně a skáčeš. Jo. Na to, že teda jako já jsem tam teda trošičku štrejknul teďko nohou a hned jsem chcípnul, jo. ale musíme se teda jako vrhnout tam tou cestou, protože tam tou, jak to máš jakoby spadnout přímo tam dolů, jo, na to potřetí, jak je to jakože hard, tak ani jednou se nám to s makinou nepodařilo, jo, protože my jsme leví, jak sviň. A mně se teďko to nedaří vůbec tady, protože hlavně jsem to předtím dal úplně na poprvý, no to bylo fakt úžasný. Dostal jsem se teda tady k tomu hardu, přes ten hard já teďko nepůjdu, já bych teda šel teda teď tím směrem, kde máme teda použít ten shift lock a... No, potěž pán Bůh, jdu to schválně teda vyzkoušet, hele, takhle tudy, jo, vidíte, že jakoby v podstatě by si to takhle jako cca jako mohlo dát. Já jsem třeba viděl Petra, který to taky takhle zkusil tou cestou, právě že se taky úplně totálně vykašlal na to skákání, vůbec se mu třeba nedivím. Protože to skákání je vážně jako těžký se tam jako trefit. No a teďko jsem celkem zvědavý, jestli to dám nebo ne. Maky. No. Já to dám. Já to dal. Skvělý. Přes ten shift lock. Skvělý. Takže já to teda zkusím dodělat. Maky se na to už kompletně vykašlal, ale já se jí vůbec nedivím. Protože... Ano. Omřel si. Skvělý. Protože se to dvakrát seklo a najednou prostě to tam zase do mě šlo. Ne, na to kašlu, sorry. Sorry, promiň Radikale, ale ne, na to už nemáme nervy. Doufám, že se vám video líbilo, pokud hodíte like, pokud chcete, tak si to sami o sobě vyzkoušet, že máte to dole v popisku videjka. A jo, tohle to bylo hodně těžký. No nic, uvidíme se příště, zatím čus. Čus.